Nazdar lidi, já jsem Kolpík.cz a na novel Kolpík a na vás vítám u úplně nového videa. A dneska si zahrajeme na serveru Vortex PvP a zahrajeme si minihru s názvem Skywars. Takže jdeme na to, jdeme rovnou na to, na ty Skywarsy, jakože, počka. Jo, a rovnou si připojíme do hry. Teďka musíme počkat zase 10 sekund, mezi tím se zapne hudba, teď. Super, už jsem zapnul hudbu. A už nám začala i zároveň arena rovnou. Že se rovnou do toho můžeme pustit. Takže asi tak. Rovnou se na to do toho pustíme. Si zvětším obrazovku. A musíme se pokusit teďka dostat do prostřed, nemáme dobrý věci. A jak jsem koukal, tak ty Skywarsy jsou trochu po delší době. Ježiši, ty kráso, no tak ty jsi dobrý sniper, ty kráso. Jsi se trochu zblázním. OK, jdeme na další hru teďka, nebo na další mapu rovnou. A dneska tady je nějak málo hráčů, či co? Ne, už dobrý, už to začne. A chtěl jsem vám strašně moc poděkovat za vaši podporu. Dosáhli jsme 84 odběratelů. A mám z toho úplně nehoráznou radost, prostě strašně velkou radost. Takže to jsem vám chtěl ještě říct. Takže asi tak. A no, moc dobrý věci nemáme. To je špatné toto. Chtělo by to nějaké, OK, věcičky. To berom, to dobré. Tamto špůjky, tyto věci jsou fůjky. Přejmeme tamhle z toho parchanta na druhé straně, nebo vedle nás. Půjdeme k němu takhle přes to lízátko. To čeká, to ode mě nebude. Ten hráč. Najím se, jablíčka. Tady někde je ten protihráč. Tady. Au, já ho zabil, dobře. Čerpne sedničku. Tu beru. Oh, on měl e-perličky, super. E-perly, ty berem. Super. Au. Se všechno hodí. A už je to nějaký hráčik. Jaký si Matuškožáčik? Poněvadž je to hráčik. Já se musím co nejrychlejš najíst. Takže tam jsou nějaký hráčové. Vačiv tu tak mě nevidí. A zkusíme zabít tady toho parkanda uprostřed a dali jsme ho. Dobře já. Měl neviditelnost, tak jsem myslel, kulišák. Dáme nějaký věci do toho. Do čestky. A něco se na sebe vememe, to je lepší. O, máme nějaký luk aspoň. To je hodně dobrý. Takže tamhle z toho odstřelí. Říkám, tamhle z toho odstřelí. Říkám, tamhle z toho odstřelíme. Tamhle z toho odstřelíme někam dopryč. Tamhle ten týpek má celku ten poison. Ou, ten celku sletěl. Tamhle ten má anti-knockback. Takže to je punch jedno. No, máme co dočinit s cheatry. Neboli s háčkaři. Což je nehezké. A zkusíme se na ně vybavit, co nejlíp to jde. Ale proti hackeru moc nemám šanci. Jakože hackři útočí prostě. Ou, kolpikačko, umíračko, šikulačko, nešikulačko. Já nejsem šikula, nejsem, ale dám.
Ježíš, já jsem to vyhrál! Jej, já jsem to dal, i když na mě šli dva a měl jsem půlku života pryč, dobře já. Takže hráli jsme první arénu z několika, takže asi tak, což je úplně epický. A teďka myslím si, že dva nebo tři dny nevyjde žádné video, poněvadž budu zase na chalupě. Ale... A já potom bych zase měl začít vydávat videa moc docela aktivně. Což podle mě vám nemusí až tak moc vadit, takže každý den vychází aspoň jedno video, teďka hold nebude vycházet, no. A asi tak, teďka už taky už budu teďka dělat rozhovory s tím s majitelem serveru Volgap. Bych měl brzo dělat rozhovor. Myslím si, že v úterý. Dneska konkrétně by mělo být pátek by mělo být dneska. Ale v úterý bych měl mít rozhovor s majitelem serveru, ale video stejně vyjde. Takže asi tak, nebo by mělo jít. Nemám v plánu, že by nevyšlo. Tam má nějaký hráč, ale se střelím. Nebo pokusím se ho sestřelit, vemu si dobrý jabko. A tady je nějaký vchod dolů. Tam nic není, ježíš. Jsem tam ani nemusel lézt normálně. Pokusím se lézt co nejrychlejší nahoru, ale ten týpek má asi zřejmě luk a možná i punch dokonce. No, tak mě trochu sestřelil, ale to nám nevadí, my se nevzdáme. Jsme si tu udělali epické schody, ale i tak nás furt střílí ten parchan. Tak teď pomsta. Jak se ti to líbí, kámo? Trošku vytěžíme tady dřevo po půl roce. OK. Ježíš, já to musím ještě o jedno. To ne, já už nemám bloky. Bloky, ty by se hodily. Tady. Tyhle ty kulišáky. Ale ten týpek trošku dobře taktizuje. Dobré taktiky má. Aha, tak ty jsi borec, kámo. Ty jsi borec, fakt že jo. Já mám jeden šíp. To je v prčicích. A tu dělám asi krofťák. No, ale ty mě jako zabít nemusíš, jakože. No. Mě trošku sestřelil, ale jenom trošku. Já jdu shiftu, jakože že nás zabil. Což se nám možná, že i vydařilo. Ale asi ne, protože jsme přestali shiftovat. Ale no. Zatím je to celku už spíšný tento díl, protože jednou jsme aspoň vyhráli. Takže to je úplně mega, super. Ale oni nás neodradí. Stejně si vyšpáháme nahoru a máme z toho bude sniper jako... Taková sniperka. Jsi fakt borec, kámo. Dobré ty. Kolik máš šípů ty krásu, jsi jaký hacker, kámo. Hackři utočí. Ty krásu, jsi se zbláznil, kámo. Kámo, nech mě. Jako to by mohlo stačit, jako už. Už na sebe naházím XP. Pár levelů máme. Chtěl by to tam z toho týpka sestřelit. Trefa. Super. Potichu tady vylezeme nahoru. Potichonku. To zapomeň. Ježíšku, kamaráde! To by se to trošku nevydařilo, co? Parchantéren. Je to tady snajpíš celý díl pomalu. A pak se divíš, hochu. Nevím, proč říkám hochu, protože to mohlo být i děvče se skinem kluka, ale to je vedlejší. Já ho zabil! A vyhrál jsem tuto mapu, super! Takže dvě vítězství a dáme ještě do třetice všeho špatného, teda do čtvrtice, omlouvám se, do čtvrtice. Ano, umím počítat. A teďka, už to musíme zase vyhrát. Na této mapě už jsme, myslím si, že jedno vyhráli. Myslím, nevím. Myslím si, že jo. Bo každopádně za kamerou už jsem tady jednou určitě vyhrál. A teďka, pobereme rychle nějaký věcičky, no rychle.
Já jsem tak rychle, že dřív mě zabije 5 lidí. Než já seberu nějakou věc. Ty kráso, no, tak no, tak to mám teda výhodu v rychlosti. Rychlost blesku tohle to. Tady rychle to musím pobrat. Počkat, viděl jsem dobře, jo, strančka a já to beru. Se hodí. A beru tady to, gotě. Enderpearlu. A jdu to risknout. Prostřed se můžu rychle nafarmit věci. Speed dvojku. OK. Ten beru. Aby jsme byli dostatečně rychlí. Vy speedějáci. Jabka si jak jemu. Máme víc životů. On z toho týpka zkusíme se střelit. Doprčit, on se nám pak nenače ten týpek. Nenačítací týpek, tady jsou normálně i hackři, ty kráso. Takový ten hacker předtím, ouch, dobrý match, bere. No. Jo, to nás stejně uvidí, protože máme tam ty šípy na sobě. Takže si poberem co nejvíc elíků. To taky berem. Hnedka lepší luk se hodí. Nám asi někdo stavil, on to někdo bude. Bo asi někdo se střelil. Jsme to jenom tři, OK. Co mi zdá, jako by někdo na mě střílel. Jo, on tam někdo je, neviditelný borec. Aha. Šikula. Fakt šikula. Asi už ho nezachráním, co? Oh, čau. Teď už mě štovat nebude. Jo, ono se stal takový bug, který se tady občas stává, že se respawnete na ostrůvku a nemáte žádné věci. Když umřete. Nemá afokovat, týpek. Čau. A vyhráli jsme další mapu a podle mě by toto bylo zakončení tohoto videa, dobré zakončení, protože jsme vyhráli třikrát, jednou se nám to sice nevydařilo, ale to nevadí. Když tak se bude dařit příště. A doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, zanechte like, komentář či odběr, já se na vás budu těšit u další videa. A zatím ahoj!